Moji milí, a nyní bych vám chtěla popovídat příběh, který se vám slíbila. Přijela minulý týden k nám dcerka mojí milé kamarádky Lucka, jmenuje se Lucka a je jí 17 let. Proběhla celý dům, proběhla obyvák, zahradu, nakrmila naše kojkapry a celá nadšená a veselá se vrátila k nám na terasu, kde jsme s manželem popíjeli kafíčko. Nakonec se zamyslela, protože je to velmi hloubavá a chytrá holka a říká: Mirko Arnošte, chci se vás něco zeptat. No prosím, tak se zeptej. Moc se mi u vás líbí. Je to tady příjemné, pohodové a hlavně vy jste v pohodě a nemáte žádné finanční starosti a prostě chtěla bych žít jako vy, chtěla bych se tak cítit a být taky tak v pohodě a možná i bohatá. Tak jsme se s manželem na sebe podívali, usmáli jsme se, v klidu jsme dopili kafíčko, trošku jsme popřemýšleli, jak si s ní popovídat a co jí říct. Říkáme, nebo já říkám: Lucko, a co chceš v životě dokázat? Nebo přemýšlela jsi o tom, co chceš vůbec dělat? Nebo už něco vůbec pro to děláš? Tak se na nás podívala, co to vlastně po ní chceme. Dobře, jinak. Máš sny? Máš nějaké sny, které bys si chtěla naplnit? No, ale Míro, už víš, to nefunguje. To není realistické. Jak není realistické? Co není realistické? No, sny. Sny se neplní. Já mám realisticky vymyšleno, jak budu žít svůj život. Dobře, tak nám to řekni. No, půjdu na vysokou školu. Já říkám: OK, jsi chytrá holka, máš samé jedničky, to není problém. No a na jakou vysokou školu chceš žít? No, buď bych to byla právničina nebo medicína. Zase další právník, doktor, jsem si říkala v duchu, ale nekomentovala jsem to. No a je to, co chceš dělat? Jako těšíš se na to, že to budeš studovat, že ráno nemůžeš dospat, že se budeš vzdělávat a že potom si naplníš svoje sny tím, že budeš pomáhat lidem, budeš lékařka. A vlastně, když nevíš, jestli budeš právník nebo doktor, tak vlastně nevíš, co to vlastně bude. Proč to chceš dělat, tu vysokou školu? No je to takové, dělá se to a rodiče mi říkali, že se dobře učím a mám jedničky, takže by to bylo dobré. Pro koho by to bylo dobré? No pro mě. To je ta realistika, co jsi si vymyslela, nebo to je ten realistický cíl. No já to mám naplánované, udělám vysokou školu, potom budu dělat nějakou praxi, za 10 let budu soudkyně, já říkám: a rodinu tam máš a děti? No to nějak mezi tím. A těšíš se na to? No já vlastně ani nevím. Říkám: Luci, a já si vzpomínám, že si hrozně ráda psala básničky a psala různé povídky a že se na to vždycky těšila. Jo, to jo. A říkám: a to není tvůj sen? No, ale je nerealistický. A já říkám, opět se ptám, proč je nerealistický? No rodiče já se neptám, co tvoji rodiče. Tvoji rodiče, pro ně je to možná nerealistické, ale pro tebe, když to budeš chtít dělat, budeš to milovat, budeš se tomu věnovat, pak je to pro tebe realistické. Pak je to, co si opět opakuju pro vás, pro všechny, co si vaše lidská mysl vymyslí, uvěří tomu, že jste schopni to udělat, tak to taky můžete udělat. Takže víš co, Luci, uděláme ten koktejl, uděláme si koktejl úspěchu, co se týká tvojí budoucnosti, třeba rodiny, vztahů, práce, potřeba podnikání nebo něco, co chceš hrozně moc dělat v životě. Co potřebuješ? Aby si třeba nešla na vysokou školu, třeba ji ani nebudeš potřebovat a ztratíš 5-6 let a pak zjistíš, že máš vysokou školu, ale je ti úplně k ničemu, protože to dělat nechceš. Takže za prvé, první tajemství úspěchu, ingredience úspěchu je nadšení. Tvůj passion, říká se anglicky. Co je to nadšení? No prostě, že ráno vstáváte, těšíte se na to, že to budete dělat, ať je to cokoliv, ať je to, že nemůžete dospat, že vám září oči, když o tom povídáte. To je to nadšení. A když budete něco dělat s nadšením, pak to děláte celý život, milujete to a vůbec vám nevadí, že zrovna teď nevyděláváte žádné peníze, ale
věnujete tomu maximum svého času, ať je to 10 minut, protože teď víc nemůžete. Někdy je to hodina, někdy to bude třeba celý den a v noci nemůžete ani usnout, protože o tom neustále přemýšlíte. To je to nadšení. Druhé tajemství úspěchu je, poslouchejte dobře, víra. Víra v sebe, že to dokážete, že do toho půjdete, že tohle to chcete, otevřete svoji mysl a když ji otevřete, tak to všechno funguje, protože ta vaše mysl, ten váš mozek začne hledat způsob, jak to udělat. Jestliže řeknete, že to nejde, jak ty si Luci před chvilkou řekla, že to nejde, že to není realistické, tak se ti zavřel mozek, zavřela se ti hlava a ono to, pak máš pravdu, jak jsem říkala. Máš pravdu, nejde to, neuděláš to. Takže je to víra v sebe, i když mi druzí lidé nevěří. A i když teď sobě sami nevěříte, no to nevadí. Prostě to dělejte. Dělejte to, až tomu uvěříte. To je druhé tajemství úspěchu. Třetí ingredience a ta nejsilnější tajemství úspěchu je vytrvalost. Je to o tom, že když spadnete na čumák, spadnete na kolena, že se vždycky zvednete. Protože každý úspěšný člověk byl mnohem víckrát neúspěšný, než ten neúspěšný. Proč? No, protože ten neúspěšný se už nezvedl, to znamená, nemohl zažít další neúspěchy. A nepodařilo se, no a co? Jdeme dál. O tom je ta vytrvalost. A tu opravdu moc a moc budete potřebovat. Čtvrtá ingredience vašeho koktejlu, který dneska mícháme, je zaměření, je fokus. Víte, znáte ten příběh Mnoho zajíců, vlkova smrt. Když skáčete od jedné věci k druhé, jednou zkusím to, tady to nevyšlo, teď zkusím to, taky to nejde, no tak zkusím toto, taky to nejde, no ale co kdybych ještě zítra zkusil něco ještě lepšího, anebo ještě něco kladně půjde a ne. Dělejte jednu věc a pořádně. Vzdělávejte se o ní, učte se, hledejte, od Google počínaje knihy, školení, těšte se na to. A čím budete lepší a lepší, tím větší nadšení a štěstí v tom najdete a ten fokus bude ještě silnější. To máte jak to sluneční světlo, když se zaměří do jednoho bodu, propálí jakýkoliv materiál. Je to tak, že jo? No a poslední ingrediencí, kterou mícháme, tajemství úspěchu, je práce. A teď si říkáte, to je hrozné, ona po nás chce, abychom pracovali. Ale vemte si, práce rovná se radost. Převeďte si to třeba, je to pracovní radost nebo radostná práce? To je úplně jedno. Prostě když to děláte s nadšením, baví vás to, těšíte se, tak to není práce, tak je to radost. A na závěr našeho koktejlu vám řeknu k tomu jeden příběh, který jsem kdysi slyšela a prostě úžasně se mi líbí. Proto vám ho dneska řeknu. Teď řeknu. Jeden moudrý král si sezval mudrce, nejlepší mudrce ve své zemi a řekl jim, pánové, chci, abyste sepsali všechnu moudrost světa. Bude pro příští generace a pro lidi, když si ji přečtou nebo si přečtou tu moudrost, tak prostě budou nadšení a bude se jim dařit. Proto jim to chci věnovat jako moudrý král. OK, pane králi. Mudrcové zmizeli na několik let a přišli a odvedli ho do úžasné, obrovské, nádherné, velké knihovny, kde byly 10 000 knih, ve kterých opravdu byla moudrost všech věků. Král se na to podíval a říkal, ano, pánové, úžasné, tady je opravdu moudrost všech věků, ale přečte to snad pár lidí. Většina národa to nepřečte, oni to číst nebudou. Zestručněte to. Pánové odešli a přišli za 2 roky. Donesli 10 velkých knih. Král si povzdychl a říkal, věřím vám, pánové, ale opět zestručněte to. Tak přišli ještě po druhé a po třetí několikrát a donesli 1 knihu a nakonec přišli úplně zmužení za svým králem a řekli, tady je, pane králi, moudrost
všech věků. Král vzal papír, byla tam jedna jediná větička. Přečetl si ji, oči se mu rozjasnily a řekl, to je ono, pánové, to je moudrost všech věků. Když si to lidé a naše generace, příští generace přečtou a pochopí to a budou tak činit, budou šťastní a bohatí. Pánové odešli, starý moudrý král si odfuknul, byl spokojený a tak to bylo. Chcete znát tu větu? Tu moudrost všech věků, která byla napsána na tom papíře? Dobře. Poslouchejte dobře a taky si to nezapomeňte zapsat. Ta moudrost, ta věta zní: bez práce nejsou koláče. Měl starý moudrý král pravdu? No samozřejmě. Měl. A velkou. A já si dovolím k tomu připsat ještě malou větičku. Práce rovná se radost. Tak to je. Takže míchejte ten svůj koktejl, míchejte ho hodně a přidávejte ty ingredience a pracujte na nich a já vám přeji, ať se vám moc a moc daří. Jděte do toho.